Ok, tak přišli vítejte u nového videa a dneska tu máme opět Fortnite. Jsem tady s Kiminu se Šímou, čau. Zdravím všechny. A dneska to budou další reloady. Už jsme dneska jeden win dali. Dneska, v tomhle videu bude další samozřejmě. Tak. Jestli já tady available. Tak, kde? No já tady zase budu hledat mapu, teda mapu s hru 3 hodiny. No, finding server. Dobrý. So. Jak pak můžete vidět, už jsme jeden win jako dali tady před touhle hrou. Něco musím ukázat, to musím poflexit. To už se dneska dali než Black Royale, co? Nevadí, čo nevadí, jen jeden. No. Ty mluv, ty nemáš ani jeden. Mám jeden, aspoň tak 4 mám. To nemám nabindovaný, jak si to samozřejmě ukázal. Jasný. Neblock jam. Jo? Ne, neřví na mě. Neřví na mě, ty čekám na block jam. Budeš poslouchat. Čum na tu otočku, jo? Čum na tu otočku, wow! 360. Už mám... Ale čau. Aha, on mi. Nevadí, Šíma dostane nevadí. to spolu. Tonča už dostal, nevadí, Tončo, nevadí. Já tímto tady bych chtěl do videa pozdravit moji babičku, čau babi. Na hell no. Letí ti tam znova. Počkej, tam tady nahrávání přes to, přes mapu, tak asi to byla semka. Ne, dobrý. Ne, to byla sranda s tou mojí babičkou samozřejmě. Jestli člověk umře, tak... Tak je to kvůli tobě. Jo, samozřejmě, kvůli komu jinému by to bylo, že jo. Vole, mám loadout. Zlatá tacka je pičkyska. To je další legendární Bomboklad, česká nejde to jízda. koupit, nejde to koupit. Jo, super. Nebo co si řekl, bych znovu neříkal, že ono to je africký, něco takového dobrýho. V africkém jazyce to není zase. Tak proč to furt říkáš? Protože to není na video. A tady musím mluvit slušně. Co kdyby se tady na to díval na ty africký dítě? No, to je mělo hlavu toho ještě. Já to asi nějaké kluče jako z Afriky jsem. Doufám, že tady na tom videu dáte aspoň 10 dislikeů. Ne, tak to asi tady bude tak. Jestli to tady bude, tak všechno vydám lepato. A 10 000 lajků. Jo, Jo, kámo. 100% byl. Ne, aspoň tak. Čonej, kolik by si přál? Jako chtěl bych aspoň tak 5 lajků, to je pro mě hodně. Víš to, protože Ne, Čonej to je třeba ne. Čonej teďka jakoby začíná, takže jako musíte chopit, že každý někdy začal, že jo? No si, že Alkan, desírky krále, by byl nic. Neznámý člověk, úplně no name. Čonej, nemůžeš tady pohrotit nějaký youtubery. Lehni týpku.
Máme pryč, kámo, tady ta mapa je prostě nejhorší, prostě kámo, kdo by chtěl hrát tady tu mapu. Modrá pumpa, navíc tady je nějaký launchpad. Da. What the hell, od dípka vypl ve vzduchu. Tady za snipe nějaký demo. Degramot. Negramot. Ne, degramot, to taky znamená to slovo. Mě už taky snajpí. Tady odsaď. 105, lehni. Haj. Jo, a kdybyste chtěli vidět, kde tady pan Krištof bydlí, tak vám dáme adresu do popisku. Ne, budu dávat adresu. Já mu potom napíšu do komentářů. 30. Ne. Dokot ty jdeš bomby, ty nevíš, kde já jsem. 30. 47 byte. Horší bota jsem neviděl. Prosím, kluku, zůstaň tam píkovat. A kde je ten debil? Ach jo, Šimona. To tvoje mluva. A to nepůjde úplně jednoduše. Crack. Šimona, musíš se ovládat. Čo ne, oni tě zabanujou, ale. 60. Výborně, pan Krištof. Areox Čonda, jo? Kdybyste viděli, jak Areox je takový tým, ve kterém je tady pan Krištof a on vám ho dá do Ty popisku. říkat, že neviděl ty projde. Ne, neříkal. Já jsem říkal, že byl, že ten nejhorší tým, nejlepší. Musím já kounu sám sobě. Tady je u mě zlatá tacka, jestli chceš. Konec. Hele, jakoby. Dokáže dát i za kilo třeba 2 střely. Mám modrou pumpičku, čo ne? Tak, to tacka je možná lepší. Ukazuji se tady to. Kde seš? Pojď za mnou. Třeba uklidní se. Nebo co? Do Čondy. Tady pojď snipit, co to jich snipou. Ne, tady jdu. Doslova jsou úplně na oknu a Čony jde fajit někam nahoru. I don't care. Don't speak English. Jak Romis. Ale oni si po... Hlava. Tak, to je bomba. Oni si prostě povídají. A... Mluví anglicky, vole. 21 white. Dej. Damn, hlavička ve vzduchu. On me? On me? Du. Aha, tak to měl hodně low. 60, tady ten druhý. Come on, tady byla epická slipička, jakoby nevadí. Ve vzduchu? Ty vole, nic. Come on, to nejde. Tady je ještě u mě tak. On mi duo, pojď mi. Já jsem nejlepší s tou sniperkou. I před videem jsem prostě dával bomby. Jo, to mám ne... Tady jsou týpci, jo? Úplně jim odpadaly hlavy jenom. 30. No už drhá. To je tak jakoby normální, když hraješ Fortnite, už je to ne. Rozbítej to, já mu dám hlavu. Čekej. Další hlava ve vzduchu, já ti říkám, že já vařím dneska. Myslím, že ještě ani jednou dneska. Tady je ruče od vaření pryč radši.
No, to by měl udělat Lukáš, že spíš. My jsme vařili prostě palačinky, kámo. Oni do toho nalili víc oleje než, kámo. Lukáš, ne Lukáš. No jo. No, A smažil to tam úplně. Já mám to tam musel prý plavat. Jo, plavalo. Má jedno, jdem ho, pojď ho, normálně ho, No, pojď. já se roztopit do auta. Běž do toho, dáš sám, já ti budu hlídat. Dva jsou, dva jsou. Pojďme. A tady taky. No. Tady měl zase tuhle s těmi typy. Jde zase Další. Aha. Chci si dát minut. Ne, čonek, kde jsi? Tady, dostal Jdu za crack. tebou. Healuj se. Mám medkit, na. Sorry. Drž mi stěny. Já držím. Ne. No, Ty vole, sorry. Já jsem nevěděl, že půjde ze zdola, ještě máme jeden, no. dřevák, jak jsem Jo, ho vypl. Jsi fakt magor. Máš tady když Vypínáka za 130 dostal. Ještě mu zájemku, počkej. Din. Počkej, já jdu taky? Jdem tady, pojď. Co jsi myslel o sobě? Mám mamutku a je konec pro ně. Nahoře jsou. Myslím, jako bych šel bych na high ground. Jdem semka. Tady Mám ještě metky, jeden. ty jo, když tak. Aha, bomboklad. Crack. Super. Tady jsou, jo. Tady ještě jeden, on mi crack. Tak ho zvládneš, ne? On mi... To ho zvládneš, ne? Tady je další. Protože už jdu, tohle... Lesní věc. Kamo, kolik jich tady zase je, ty vole? Nemůžu nic. Jsem tady už, vole. Já se Pojď. potřebuji healovat. Držím ti teda. Tož metky? Ne, to jsem Dobrý. nepotřebuji. Jdem bokem, pojď. Hodím crash. Dobrý, kámo, sorry. Týpek tady, týpek. A pozor ještě na ty záda, jo, tady. Hlídej ho, já rozbiju ten crash. No dobrý, já tady jdu. Dobrý. A kde by měl být? Jo, v tom buši bude. Ne, to nás ještě stoupá. Jedna. Jo, tady zádu je. On už možná šel. Tady jsou pořád pod náma. Ona je vyžené to ona. Ho nevidím. Ty vidíš? Tady je crack label, už není. Už je mrtvý tam. Tady zničil stěnu. Třicet. Tady, okay. Jo, tady jdou boxima. Dobrý, už vím. Jsem jen nemohl vidět. Nice, máme high ground. Tady dole. Hoď nějaký dřevo, prosím tě. Ne. Já mám ještě 500 a 500, víš, takže ti dám všechny. Už já se to jen podívat, jestli není ten týpek, protože come on. Ne, kašně, ne. Tady je ještě matro, víš, já si jenom jdu pro to matro. Tady je když tak ještě úplně hodně tam.
Tady tým malou, kámo, všichni mají low. Kdyby tě šli, tak řekni, jo? Jestli nemáš matro, tak tady máš... Pode mnou nok, tady. Dobrý, nechoď nikam, ne? Sprayuju to. Tady ještě tak máme ohýnek, tak pojď se vyhýlovat, je tady ohýnek. Resluje. No, reslu ho, najde. Počkej, už jdu nahoru a dotočím za tebou. Nemají zónu vůbec. Nemůžu se tam dostat. A pozor, ještě tady byl tým, jo? Snažím se jak sprayovat. Tady mám okýnko jedno. Stavím nám hajde. Máme jako Záda. 48. Tady tým, záda, ještě, pojď záda, pozor, jo? 64. Já musím hodit tady ty dole. Jo, vem si ty dole a já jdu tady ty záda, jo? Je šla sirena. Malou. Nemůže nic. Knock, sirena, knock, teda ta jedna týpka, knock! Dávám si medkit, musím, edituj mi to. Crashpadu se. Dávám si medkit, jo? Už nemám rotate. Já také už nemám. Kdyby chtěl nějaký náboje, tak já mám hodně, jo? Nad náma, jo? Pojď je obejít. Jdem tudy, pojď. Bacha, píkuje tam za mamutou. Před náma. Pojď do buše. Pozor v boku. Pojď tady. Pozor, tady. Jdu. 64. Ne. Pozor záda, aby ještě nešli záda, jo? Jo, jdou low groundem. Dead. Čopnutej ten nahoře. Jde zóna. Pojď, musíme jít. Dal mi komu. Dead. Nice. Dávám si metky. Editni mi to. Ne. To ne. Zóna jde zpátky, nice. Epická mamutka tady, jo? Vím. Dole. Si vezmu k mamutu. Zada. Jsou všichni low. Pojď nahoru. Ne, já jsem spadl úplně dolů. Jdu za tebou. Žiju. Au. Nemám matro, nic. Mám 10 železa. Mám kill. Ty vole, pojď na. Ty vole. Dobrý. Kámo. Dobrá hra plus 11 000. To je dobrá, kámo. Mám Unreal už dávno. Aha, GG. No nic lidí, to bude pro to videjko všechno. Děkuji vám za sledování a zatím čus. Zítra bude další.